Čus Krabus, tady Tamaka a dneska je čas na další vidko z našeho oblíbeného módu Steady Storm. Připojil se k nám opět Roman Straka. Teď už se jen pohodlně usaďte a chrupejte krevety. Sílu v rukách, světlo v duši. No Clay. Pozor, ten je nebezpečný. Ale musíme jít. Vím. Tyve, ty to rozjíždějí, borci. Tamaka pušuje, sledujeme ten souboj tady hnedka za zdí, pojď. Okay, Tamako, u tebe? Dostal za 70 ten borec. Další. Nice. Vidíte, Tamaka to pušuje, zbývá pouze jeden. Drží high ground a nakonec to vyšlo. Pojďme se podívat potom do studia, tam to rozebereme přes elektronickou tušku. Myslím, že to byl krásný útok. Robert Záruba potom bude mít taky rozhovor a do studia přijde expert ČT. Na Fortnite. Lidi, za tomu tam dejte krevetky a srdíčka, to se mu povedlo. A donate pošlete. Ty jsi hrozně na ty prachy normálně. Já se posím. Proč nic Pardon. Nevidíš a neslyšíš, kámo, to nevím, to jsi jedinej. Zkus refreshnout. Nejseš nevědomej. Ale no tak. Ty jsi debil. Mě to taky napadlo, říkal jsem si, ne, to ne. Véčko jdu. Jo, chceš tu zbraň? Vako? Dobrý. Jdeme ven. Jdou z Véčka. Stavu Rebacha. Já nutně potřebuji healy, jestli z toho padnou. Jsou na S-ku, ne. Na S-ečku taky, pozor. Dostal týpek, jo, je za křovým. Vím. 40. Je za křovým nebo za křovým? Za křovým. Taky ode mě dostalo trošku. Co se děje? Kolik dostala yellow. Jo? Mhm. Na to zbořím. Je, yeah, sorry. Jsem právě ne... to je někdo hopsá. Okej. Okay. No, co to je? Za snipera. Benzínka, jo. Nemáš štíty? Na mě, na baráku. No. Jo, na baráku. Už co bacha. Je skoro dead, týpek. Jednoho máme na SVčku. Na mě. Na mě. Lidi, ty vole, to zase byl bordel. To všechno? Mhm. Hledám healy, ty vole, mám 16 HP. Prima mate challenge, 22, pistole a brokovnice. To zase bylo. Taky dobrý, ty vole. Pistole a brokovnice jenom máme hrát. To jsem teďka jel, to jste si mohli užít, lidi. To bychom mohli, ať je sranda, stejně vyhráváme. Ty vole, Lusa, hele, ta už je profík. Lusa jede bomby. Jsi chytla slinu? Mako. No, u mě na SVčku, Gestalgore, nevím, kde seš. Ne, jsou před tebou na tvým S-ku, tady u mě v tom... Tady jsou přede mnou někde. SVčko. Na tebou. Na cihle dva střeba. Gestalgore pod tebou, vybíhá tě, je pod tebou. Dostávaj hit jak svině. Vidím ho. Jeden je pod náma. Nikde. A Gestalgore, barák před tebou přímo, nahoře. Balkon, pod tebou teď. Asi brzo umře. No Klejlu. Nahoře, nad náma někde. Mrtvej. Gestalgore? No, vidím ho, Včko. U cihly někde? Dole? Vevnitř asi. Ale. Mrtvý. Nice. Pěkně. Kámo, ty byly zmatený. Hele, musíme jít. Ne, my ho nestihneme vybrat. Vyber ho tam. Kde jsi to zabil? Kde? Tam, jak má tu stavbu. Jo, ok. Je, ty duálky chci. Mám tady medkit. Potřebuji náboje do assaultky.
Mám ty vole 900. Mám 80. Ale mám jump pad. Dropuju. Dík. Ježiš, to jsem nechtěl dropnout tohle. Dropuju všechno, vole. Hele, jdeme nebo nejdeme? Musíme ale stejně pokračovat. Ne, metky, bandáže nemám. Jo, bandáže, sorry. Sorry, ty vole. Já mám bandáže, já je vezmu. No, sorry. Prostě hýli. Střílej na ně z toho zlutlejku a máme borce na NK. Ale tady je týpek u vody ještě furt na NVčku. Si myslím, za tím velkým stromem. Jo, už jde. Kurva. Přijme jí to. Taky ne takhle. Já jdu. Jsem ho chtěl zkusit, to běží vodou. Ale máš štíty. Už ne. Jo, okej. 340 už střílej. Hele, opatrně, NE. NE jsem slyšel střelbu z duálek. Co tam dělá v té vodě? Dead. Ten byl dobrý, ten se ani ten nehejbal. Dobrý, no, ten byl dobrý, ale Gestalgore, NV 330. Za barákem ještě. Vím. Musíme jít. Bacha, snipí to z vrchu, jo? Já vím, hele, já mám klingry, takže můžeme jít, já bych šel push. Granátové. Bacha. Vidím. A jde zóna, jo? Tam jako lítá to nebezpečně k tobě. Shit. Ještě tady máme někde schovanýho, ne? Tady toho týpka na Včku. Jo. Pod tou vodou, ale... Asi serem teď. Dole jeden. Dostal ode mě tam jako? Ty vole. Dostal za 38. I need help. Moment. No Clay, vydrž, připojím no. Se. Mrtvej. To má to head, ještě tady je. U mě. Dead. Nice. Sama taky. Chcete mini? Nebo medkit? Já se healuju medkitem, tyjo to nedám, musíme že? Jít. Musíme jít. Tamako? Co je? Já to nestihnu, kámo, asi. No to je jedno. Ty vole, není to naše. Rozbij to, vypadni. No, u mě. Dva lidi. Pojďte, safe. Za náma? Tancujem všichni! Dead. Co to bylo? Ty vole, co to bylo? Děkuji. Ani dobrý. Dobře to tam hodil barec. Ale netrefil se ani do jednoho z nás, ne? Ne, netrefil, no. A je tu čas na reklamu. Vypnutím adbloku podpoříte tvorbu tohoto kanálu. Moc krát děkujeme. A to je Luca. Máme ho dole, Gestalgore. OK. Je tady něco, Lu? Ne. Dammit. Nemám zbraň. Máš ho? Ne. Kde je? Ježiš, tady! To je někdo jiný. Dobrý. Na jaký videa se můžete tenhle týden těšit? Já si myslím, že vyjde... Zde zdola, další. Na že vyjde teorie. Bacha, pochne to? Mrtvá. Dobrý. U mě, borci. U mě, myslím, borci. Že vyjde desít. Tyjo, tady chybí stěna. Co se stalo? Kde je tam, jako? U mě. Jako cihla? Nevím, čověče. Od někud jsem je slyšel Ečko. Z Ečka? Moje Ečko, mhm. Vyhledám je, ale jsem safe, jo. Teoreticky. Jo, granát! What the fuck? Odkud to bylo? Z Ečka asi. Hlídám vás. Pikuju. Ten dopad přímo na hlavu, kámo. Nemám healy, jo. Jsem nestihl zareagovat. Jo, vidím, borci na Ečku jsou. Bys tak to hodil jen tak. To je jasný. To je jasný. Hele, jak až se zvedne, to je dobrý. Nemám žádný zbraně. Čau.
Jmenujem Brokovnice. Ale na Brokovnice tady ležela na zemi. Co víš, že tady mezi náma celou dobu byl borec? To si snad děláš kozy. On asi se krčil. No to se krčil. On nevěděl. Hele, mám borce na Ečku, dostal, jo? Počkej, na rubu mu. Devejš, devej, na tebou, Romane. Vidím, čekám na něj. Hele, on jde po mně, on jde po mně. Ale hezky, nevidím ho. To je můj klinger. Nevidím ho. Jo, hezky. Paráda. Sorry. That was brilliant. Ah, fuck. Hele, borci z SEčka, viď? Jo. To je hauze. Tady. Dole. Ne, on je dodělá. Nestih to. Nestih, no. Díku. Mám tady healy. Ale resujte se, ale u mě jsou, jo? Už rozbitej barák. Okej. Okay. Já se taky dám jenom healáš. Koukám tam. Tak, teď se mi vytočil. U mě další budou. Rozbitej dům. Mm-hmm. Hledám, nevidím. Chceš healy, Romane? No. Aha, sorry. No. Já myslím, že jsi měl nějaký. Ale oni zdrhají na esko. Cože? Proč? Hele, je skoro dead ten týpek. Ne, už mase. Kámo, ty vole, toho už zazděte, proboha. Hm, tak nic. Okay. Došli mi náboje do háje. Damn, son. Mám stovku, můžu ti nějaký dát. Dobrý, počkej. Dobrý, tady... Nějaký nemám náboje. Proxnu neměl. Počkej, ale to byl jenom jeden. Kde jsi viděl ten zbytek? Ale oni tady tak jako různě se rozbíhali a já už se, potom jsem už dostal záchvat psychotický. A všechno bylo špatně, všechno bylo rozmazaný. Já jsem měl pocit, že se mi to zdá. Pak jsem se asi poblinkal a pak najednou prostě jste mi řekli, že všechno je hotovo, tak jsem toho... Ty z toho stihl docela dost? Jo. Dobrý. To bývají ty moje tripy, no, to je pořádku všechno. Tripy. No to tlačítko, takže to je lepší. Mhm. No jakože si musíš hlídat server, ne? Čudl. Je to seš na čudlíky? Jasně. Jo. Seš na čudly? Mm-hmm. Proto jsou prsa taky tak populární, páš mají dva čudly. Jo. A co spouštěj? Hele, to záleží, to je individuální, záleží jak to je firmwareově nastavený od základu. Ty Maka to nastavil na restart. Ale nejlíp, ne, to nevím, to se musíš, nejlíp se, hele, to se musíš zeptat těch výrobců, to znamená ideálně prostě kontaktovat rodiče a zeptat se, jak to nastavili, jaký to má update. Jak Microsoft support, tak to nemá cenu. No to nevím, můžeš jim zkusit zavolat, že zrovna mačkáš dceři čudly a že to nějak nefaká, jak bylo v manuálu. Hele, borec byl na SVčku, jo. Ty vole, hele, je jich hodně. Ty, já on zrovna uhnul. A nastavili jste vesničana. Jak to? Máš ty bacha. Ušou vás. Já nemám náboje. Hoši, bacha je za barákem, tam jako pod tebou. Vidím, slyším. Ježíš, to je blbec. Máš holu? Dej mi to! Ještě máme furt týpky tam, no. Jo, dostal, bez šídu. Mě se mezi sebou. No klej. Ještě tam je jeden u něj. Já vím. Borci zleva, zprava, sorry, Včko samé, Včko. A jo, auto. Top jeden. Dočistěte to, jo, tady pode mnou je. Kurňa. Jsou tady. Ježíš, ten je low. No, druhej. Má málo. Oba mají málo. Luco, pozor, u tebe. Mrtvej. Máš ho? Dobře ty. A je tady další nějaký, ještě ty co přijel. Ten co přijel. To nebyl on. Tohle byl jeden. Jo? Nebyl. Hezký lů, pěkně. Takový dropshot, viděli ty jste vole, to. Ty vole, Luce, já jsem chcípnul vnitřně normálně, já jsem tak pyšnej na tebe. Lidi, já jedu na rekord, už mám 5 kilů. Ty vole. Luce, ty to tady krájí, no tak to normálně. Normálně, bouchněte šampus. To je na ban. Bouchněte šampus, to prostě vypadá skvěle dneska. Máte heavy bullets někdo? Byte? Vydrž. Mám. Musím podívat. Ty vole, borci!
A jo. Si děláš kozy. Jsou low. Mhm. Kde je, tyjo? Kde byl týpek u mě? Spadnul na zem. Hezky, poslední, pod samem, pod Romanem. Romane, opatrně, už to jede. Mrtvej. Máte štíty nebo hýly? Yes. Bandáže. Prosím, já jsem dostal na kotlíno. Ale musíme jít. Já vím. Musíme jít, ale... Lidi, já jsem v klidu, to jsou ty hormony a to jsou ty stresy z té hry. Tamako, pojď si za mě, něco dělí. Ale týpci další. Večko. Vole, potřebuji ty hýly. Vem se tam metky. Už na mě mířili. To nestihnu, kámo. Ty ho nevemeš? Mám ho. Jo, dobrý. Co v baráku? Dík. Mrtvý. Vole. My jsme mašiny na zabíjení. Chci sem vzít nějaký náboje do asaultky, jestli chcete. Já mám, dobrý. Házím shield malý. Je, díky, tady už někdo bouchnul šampus na mě. Beru, díky. Krása. Jo, ta maka nemá, Luxo, že? No. Počkej, já ti beru tohle. Nikdo nemá. Vem si shielda. Co říkáš? Chcete materiál? Ne, já mám full. No, je týpek přede mnou, Enečko, vybíhá. Asi jdem taky doprava, ne, nahoru. Musíme. Jo. Jdem víc doprava než on. Asi ne. Jo. Ty vole, nad váma. Jo. Hned se připojím. Střílej po mně. Kecáš. Zevnitř. Dobrý, v pohodě, já jsem safe. Okej. Tak si na ně tady bude muset počkat asi. Týpek je 120 u stromu teďka, jo? Ten jeden, co jsem ho viděl. Hledám. Ty jo, to jsem si měl trefit. Jsou dva. Jo, počkej, ty zase... Tři jsou! Jsou tři. Bacha zezadu, zastavte se odsaď. Do hajzlu. Dostal jsem pecku. Polezou nahoru, jo? Pobíhaj vás. 4 vteřiny a jdu. To z čeho jsem dostal? Ty vole. Ale nemáte někdo healy, aspoň něco. Jo. Mám 8 bandáží. Házím dolů, jo. Bacha, už to tady. Záda vaše! Ještě předek. Ježiš, čí je trapka? Moje. A ze spoda. To byl panic trap. Zóna, já jsem ho sejmul. Dead. Do háje, Luco, promiň. Máš ty bandáže pořád, viď, Romane? Co říkáš? No, už říkám, mám dvě, promiň. Hážu. Ja, pohodě. Zleva, nad náma, to je někdo jiný. No, Clay. Ještě jeden za ním. Mrtvej, tam ten. Jo, jdeme. Pojď, Romane. Tyjo, mě něco lízne a jsem dead, jako. Já ti... Vzal jsi ty bandáže? Nevzal. Ty vole. Tady je. Střílet. Dead. Dík. Hezky. Nad náma ještě furt někdo byl. Musíme jít, já vím. Pět lidí, dva zbývají. Nahoře byl nad náma jeden. Vidím, počkej. Nevidím. Nade mnou? Vidím. Dead. Set. Nice. Tak, poslední. Let's go. Gestalgore, pojď se, já ti jdu hledat, jo? Já jsem na tom asi nejlíp z vás. Ne, Roman je. Hele, já jdu na kopec a uvidíme. A 16, prosím vás, nemáte, asalku, náboje máte? Mám strašně, no. Tak prosím. Hážu. Díky, tak. Where is that naughty boy? Naughty, hele, ten bude, ne. Je. Ty jde. Nevím. Vidím. A vidím ho taky. Budka. Poslední.
Běží doleva, doprava. Je vevnitř. On je vevnitř zadělaný. Už není. Počkej, nestřílej, on se zadělá sám. On se zastaví. Dívej. Tak mu pomožte, ne. Tak jo, dobře, no. Mrtvej. Ty vole. Lidi, ukaž staty. To by to bylo epický, tohle tupé. Mhm. Epický. Topovka, lidi, topovka.